doing okay. Are you doing as much cool? Masz tam konie. Tak co? Máš? Jo. Takže to fotíš to? Jo. Pouštěj, počkej. Tak, to je mají puštěný. No. Musím o 180 stupňů. Dát znovu na značku, ty vole. Na vypnou vzduch. Bude on někde si? Kurva, počkej. Ale se to již tak bude dál. Já nechal vypnutý koně, ty vole, čudu. Matím. Já jsem nechal vypnutý koně. Tečka. Máš? Vypínám, jo. Nech to bajit. Ne. Nezrada. To blbá úmra. Musí to být 80 stupňů. Máš to puštěný? Jo. Velký kohout. Tam dám jiný budík, abych viděl, kolik tam je tlaku a kolik tam má.